předpokládám, že tam, kde jsou holky, tak tam bude 5, jo? Takže 2 kluci ještě za holkama. Tak. Teď příklad rozcvičky. Příklad rozcvičky, kdy je úplně jedno, jaký je počet dětí, jo? Jestli dělitelné, nedělitelné. Jestli je jich na každé straně 12, prostě bych tady přidala třeba stanoviště. Zase beru to, že přišly děti, nepotřebují se rozcvičovat. Oni se v podstatě rozcvičili už tady sami, ještě než jsme začali, ale teďka teda uděláme přece jenom ještě něco. Každé to hřiště má jeden balon. A hrajeme zase přehazovanou, ale jenom do 3 metrů. Tak, do 3 metrů je to hřiště vaše, jo? Nic víc. Já ráda dám 3 metrovku, protože tam se krásně ukáže, že se tak týká, jestli se přesně zapíšete. Kdo se umí to tak máte prostor. Pojďte 3 hráči do hřiště, 3 hráči do hřiště. Jo, tam taky 3 hráči do hřiště. Tak. Co na tím představ, jo? Tak, začínáš volenou. Ty, co zbyli, jsou tady před tou obručí v zásobě. Pojďte oba dva sem. Jo, to znamená tady ze zóny 1, chápíte znovu tuky. Tak, tam taky, jo, jste v zóně 1, připravený, vlastně, že budete vcházet do hry. Holky, já myslím, že mluvit stejnou věcí, jak vy. Tak ještě, pojď. Tak, povinně se všichni musí zúčastnit. To znamená, povinně přihrát 2. Začínáš přihrávkou. Jakmile se ale jenom nesmíte musí vzadu uděláš jedno kolečko, prokličkuješ slalom mezi kloboučkama, prolezeš obručí. To znamená, vlezeš, vylezeš. A pak teprve můžeš zase jít do zásoby a vcházet do hřiště. Když neuděláte tenhle celý, nemůžete pokračovat ve hře, jo? A u toho hrají přihlasku na vodu. Jo? Takže ukážeme jenom to je znovu krouží. Tak ukážeš, pojď. Jede. A jo? A mizí. Nestačme. Kolečko, pokručkuješ. Tak, další balón, jeden pokračuje dál, jo? Chápeme to? Máme jenom jeden balón, samozřejmě. Neskáčem, jo? Neskáčem. Všichni se musíte dotknout míče. Povinně 2 přihrávky. Tak, zastav. Jo? Pokud byste, že je vás málo, někde musím občas podržet, někde to můžu zase naopak zrychlit, abych dala bod. A už zkusku pak čím přemýšlet v té hry, jo? Malinko, pojď. Tohle je potřeba zvládnout rychle samozřejmě, vzadu se nezdržuješ a tady řešíš tu hru. Ale povinně 2x přihrávka. To znamená, když tam jako ten třetí není, musíš na ně počkat. To dá rozum, jo? Jo, tak pojďme ještě chvilku, pojďte. No, ale pojďte. Když se podáme, tak nás je tam na své straně rozehrát, jo?
Tak, mluvíme spolu, když nevíte, jestli přihrávám, nebo jestli už hraju přes. Tak, máme nějaký vítěze? Jo, takže prohraní si dají za 7 vrtulů. Překopíme to do oranžového zase. To znamená, můžu chytit jenom první balon, který letí přesně. A pak už se všechno hraje prstama. Jo? Jenom balon, který letí přesně, chytnu a pak všechno prstama. Zase jsou povinně 2 přihrávky. A tady už neobíháš celý kolo kolem toho tyku. Jenom to jednou chytneš. Jenom ho otěhneš. A potom mezi těma kloboučkama běžíme takový krok co krok. Jo, takový do strany, krok do strany. Neproplňte to hledat jakkoliv. Ono to trošku zpomalí, to pinkání vám trošku zpomalí tu hru. Tak, pojďme. První vidíš a pak je to pink a jeden. A první balon, holky, první letí přesně chytá. Oranžovej. To nedávat pozor, když jste hráli oranžovej. Který letí a tebe. Jestli máme tady, nevím, jestli máme vítěze prohraný, tak je nevrtulník ještě za odměnu. Tak, tady máme rozběhání, obručí prolízají, rozhýbat ruce. Vrátíme se zase do těch čtveřic, jak jsme hráli přesně. A tady já poprosím nějakou mladší osku, která doplní čtveřici, protože tady nemáme čtveřici. Jestli bychom mohli toho doplnit. Udělejte čtveřice, jo? Holky, pojďte si když to vlastně... No víš to, na jeden chvíli, aha. Tady ještě 2 zbyly, ne? 2 holky zbyly, nebo 2 kluci. Tady jsou 2 ještě navíc, tak 2 navíc. Když jsi zbyla, tak pojďte spolu a ještě sem prýma, jo? Nebo pojďte na tohle ještě. To je na souhlasí. Tak, každá za dvoj, 2 proti 2, jo, se stoupněte. A každá ta dvojice si teď vezme obruč. Teraz máte naproti obruč, tady máte obruč, tady máte obruč. Tak. Ještě někdo zbyl tam ještě. Tak, vezmeme si do čtveřice jeden balon. Tam máme.
Tak. Jeden dvojice mám vždycky obruč a položí, jdeme s odrazem o zem, jo? To znamená, ten, kdo má obruč, položí balon, poletí balon přes položí obruč tam, kde dopadne ten balon na zem, druhý zahraje bagrem nad sebe, prstama na mě, čím obruč, nebo tím předám, a prstama já hraju přes. Začni prstama přes. Ty hraj bagrem nad sebe, prstama ještě, bagrem nad sebe, prstama, bagrem a prstama přes a ty si vezmeš obruč. A vy zase tak ještě jednou. Pinkneš přes, aby to stejně na druhé straně, jo? Tak pinkneš, dopadneš, bagr, prsty, já prsty přes, dopadne, ty bagr prsty. Jo, je tam jednou si ho zpracuješ nad sebe, po druhé prstama přihráváš a ta druhá prstama hraje přes. A vyměníte si tu obruč. Co? Je to? To je test inteligence. Tak, to se si musí poprat, tak si to spočítáme, jo? Pojďte se zkusit poprat. A vymění se u té obruce. Bystřejší pochopili, že ten, kdo má hrát bagrem, musí být za obručí. Některým to dojde až za obručí. Pojďme přesný balony, přesníče, nehoňte se tak. Tak, stop. Dáme si teď soutěž všichni proti všem, čtyřice všechny proti sobě, protože počítáme přeletí míče na cítí. Aby bylo všechno správně, že se navzájem nehoňte, prostě spolupracujete v té čtyřici. A teď chvilka pro bystré hlavičky, jo? Vždycky jako doufáme, že to třeba dojde sem samo, ale nedojde. Když budu čekat takhle, co se stane? Přesně tak, trefí mě to do čela, že jo, potom odrazem. Takže jsem bokem. A tady už i na přihrání. To už je prostě nějaký boční bagr a tak dál. Tam už zase si hraje s jinýma věcma. Nebo to vypadá, že je to na staré věci. Jo, takže jsem bokem. Líp se mi čte drah, ale umíče, když jsem bokem. To je další věc. Když já budu tady a ten, který má hrát bagrem, ten první balon, bude tam, podaří se mu to, těžko ne docela, protože ten balon ti odletí, jo? To znamená, ten, který má hrát ten balon po odrazu, samozřejmě musí být i víc vzadu. Takže trošičku přemýšlíme, poradte si s tím. Tak, dáme tomu 3 minutky. Kdo bude mít nejvíc přeletů míčů na cítí bez chyby? Tak po dopadu bagr, prsty přes a výměna, jo? Tak připrav a jdeme.
Přesnost. Cít na balón, prostě vůbec koordinace, kontrolace. Samozřejmě, že jak se to nepovede, počítáte okolí, když máme prostě rekord, kolikrát se vám to v kuse podaří bez chyby.
tady holky s tím ještě trošku bojovali. Kolik jste měli nejvíc? 3? Nevadí, máte na trénink dál na srdce. 14. Kolik? Vy jste měli toto? No, proto. Kolik nejvíc jste měli? To snad ne, Kolik? 6? Tak jste měli 14, jo. Bez chyby. To je study teda. Kolik? Kolik? Nikdo měli 6 a vy? 54, jo. To vám teda všichni ale zatleskáme. Pro vás to byla nuda, ne? Trošku. Tak prosím, se to odnese, napijte se. Já jsem teďka objevil. A já vás poprosím, trenéry, k těm 4 košům. Ještě se vrátíme k tomu, co jsem říkala předtím, ty tvoj balón. Ty jsme to časování. Tady už jsme na koše. Tady jsme namazovali vlastně teďka tak úplně stejně. Tak. Nahrávači nebo nahrávači, pojďte k tomu trojuhelníku. Holky menší, počkejte chvilku, jo, podívejte se nejdřív, co budeme dělat. Ještě chvilku počkejte. Když už pak nějaké věci na vás budou moc, tak vás z toho stahneme, jo? Tam. Tak, aby jsme znovu jenom zopakovali to časování, tak budou každý útočník dostane 2 míče. Útočník 2 míče. To znamená, přidáme takto pání. První balón budete útočit přímo ten můj nahozený a druhý balón bude nahrávaný. To znamená, pořád nahazuju zhruba někam na ten trojuhelník. První balón ty nenahráváš a druhý balón jde nahrát. Jo? No a proč souvat? Kdo ví? Pojďte někdo. Tak pojď. Jo, takže první balón ode mě rovnou smečuješ a třetí si jdeš jako hned k tomu. Tak pojď. Hop. Rovnou odstup a hned najedeš. Tak. Bacha na ty míče. Asi by bylo dobrý, aby vždycky tam někdo zůstal kluci. Běžte tam teďka, nebo holky, běžte 4 lidi na druhou stranu. A zůstanou tady jenom 4. Jo, zůstanou tady útočit jenom 4. A pak se čtveřice vyměníme. Ty? No, jo, to je jedno, zůstaň tady. Jo, pak vyměníme a vystřídejte nahravačky. Jo, a potom to vyměníme a vyhlídejte, že spadne žádný balón, tím nespadne žádný balón pod nohy, jo? Jak odsmečuješ, třeba vezmeš si vodní míč, anebo to vozíku budeme skládat. Tak pojď znovu. A ještě od začátku, jo? Pojď. Tak, pojď. A úplně stejně, stejně najeď. Nechoď si pro ten balón, jo? Máme takovou půl. Tady vy teď jenom koukáte. Pojďte jeden jiný sedně, pojďte se kluci, přidáte ty nahrávačky. Tak pojď. Hop. Pojď, odstoupí. Tak holky si chcete taky? A jo, zase se do toho dostaneme.
Nevá. Nebyl jsi přímo na tom balonu, jo? Jenom najít si pořádně jako by to místo. Pojď. Dobře, nepomínat se, otevřít tu ruku. Hodně se ale nejít, jo? Když si to potom musíš vydat. Nebudu tam vydávat, ale to budu. Tak a teď pokyn pro útočníky, ještě než vás není, všichni směřujeme diagonálu. Jo? Protože najednou jsou úplně ztratili to vytočení, to otevření, takže všichni povinně diagonálu. Jo? Všichni se tady otevření, tam na tu hodiny, tam posekáme. Klíč do auta. Tak pojďme ještě každý párkrát. Pojď, otevři se. Paráda, tak. Tam Antonio Vesírema, počkejte tam, vy to jdete všechno dohromady. Jestli se nám to vyzrat ty skladky, tak tam radši představ nějakou obsluhu, že to zbývá. Jestli se zbývali Co? Vydržíte? Jo. Tak jdeme. Takhle. Pojďte se tady stranu a přijďte jenom na hledatku, jo? Na hledatku jdeme. A to jde jako tak, jo? Pořádně přijďte.
Dobrý, tak stop. Napít zase rychle. Pozbírejte více. Ještě pozbírejte nejde více. Holky super, krásně nahrané. Jo. Skibidi. Tak a nutný krok už musí být přihrávkou. To znamená, teď tady umístíme nějakého přihrávače. Tak, hrozně důležitý pro ten rozběh, pro to časování je, abyste pořád balón. Jo, takže nemůžu se dostat, abych neviděla, odkud mi letí ten balón. Takže vy si pořád musíte hledat to odstřetí. Z druhé strany, tak zase musím mít odsud a odstřít se v tom třetím kroku. Zatím to dáme jednoduše, takže váš rozběh. Jo, to znamená, že jste pod nějakým diagonálním úderem. Trenéra už pošlete na druhou stranu. S vozíkem. Jednoho jenom. Pojďte už na hravačku, jo, nebo na jednoho.
Takže kdo se uvolní přihrát? Na hrabičky stroj přihrát. To budou volný balony. Teď přidávám super. Jo, takže v této chvíli přihrávač je někde mezi, tak aby byl ještě před očima jakoby toho nahrabače, aby to bylo i jednodušší tady pro toho útočníka. Zatím jedeme tu jednodušší variantu, jo? Opravdu je na strany, pak druhý, pojďte. Co je? Jo? Pojďte, teďka jde. Balon za. Teď to bude úplně letátko. Pojď. Volný balon, jo? Volný balon. Tak a ještě jedna věc. Trenér, pojď vidíš. Trenér stojí uprostřed. To trefí. Jestli nám smrti. Hrajeme do stran, do směru. Do směru. Tak, jdem na to. První balon, první break. První balon, a už tam nejsme tam kluci. Co tam máte? Přihrávkou, už to rozbíhám. Přihrávkou to rozbíhám. To bych chtěla smečovat pořádku, je to pořád předtím. No, a větší rozbíhám. Dobře tam jde, dobře tam jde. Strašně daleko, pojď, musíš jít na tu náhradky, jo? Přímo. Není to rozběh na trojúhelník, ale tam, kde je nahrávač, tam, kde je přihráno, tam se musím rozbíhat. Dobře, časově výborně tam si. Jenom se odletit. Dobře, dobrý pokus. Tady uholek to bude ještě asi těžší. A do... Odvážně to rozbíhá. Ale jako otočil to, ale jinam.
Když se přihráme dál, když se musíte odrážet dál určitě. Pořád by se měli být otočený zvyšem na nahrávačku. Na ní, úplně se nalepit na ní. No. Je teďka nepřesná, tak budeš muset prostě jakoby odhnout, jako odklonit vlastně i tu gumu. Ale ona i ta guma, kterou vlastně odsuneš, ukazuje, kde by měl být ten útočník. Takže když ona tady nahrává, tak ty nemůžeš jít tady. To znamená, to je pro vás i ukázka, kde se máte odrážet. To je třeba hodně dobrý na šverku potom, jo? Když se trénuje šverka, to vám to vlastně pořád, kde se to možná mít vlastně rovnaku. Tím, že jo, stáhnout jenom víc, aby to ke kůlu šlo, ještě ta guma. Aha, ještě. Jo, že vlastně vám ta guma pořád ukazuje ten úhel, pod kterým by měli být vlastně zběhlí a odrazit ty útočí. Takže když ona má špatně přihráno, cítit, guma, jo? Navede to vás vlastně zvědová, jestli vám... Vlastně navede. Konečně. Tak ještě chvíli, pojďme. Nabere do gumy. Super, výborně. To je ono, jo, takže lepší než 10krát říct, ať se odlepí, dát jim tam gumu. A ono to funguje. Tady možná tam tu nemusí, ta pásková ohradník pro koně. Když ji tam nepustím, ale takhle široká. Tak, musí to parádně navnímali, guma funguje. Tak, z druhé strany, jo, to znamená náběh z druhé strany. Ty pořád přihráváš ve stejném místě, ale teď váš úkol je, nejen, že tady uděláte kroky a rozběhnete se diagonálně, ale váš úkol je to otočit v tom posledním kroku. To znamená, vy se rozbíháte odsud, ale ve finále se musíš otočit a otevřít na toho nahravače. Jo, nebo nahravače. Chápu? To je asi jako nejtěžší. Prostě dáte nejtěžší věc, no. Tady tohle. Jo? Opravdu důraz na to, že se musíte zaseknout a otočit. Balon vám jde z druhé strany, ale vy to musíte prostě zaseknout a otočit, otevřít se na tu nahravačku. Zkusíte to taky nebo ne? Jo? Tak jo, tak jdeme. Jo? Tady přihrává, pořád. Naskakuje teď taky. Jo? Musíte otevřít. Jo, teď opravdu diagonálu, pojďme tu diagonálu a si zkusíte sami, jestli jsme tam dobře otevření. Pojď, otevřít se, víc ještě. Všechno tam, tam do té. Pojď už. A málo si ještě otevřené, jo? Více otevřít. Do strany, nerovně, ne do trenéra.
Měli bychom zvládnout diagonálu. To je důkaz toho, že jsme tam dobře otevření na tu nahrávačku. Jo, to je ono. Pojď, zasekni tu levačku, otevři se na ní. Tak, já vás tady zase zastavím na tom lžišti, Jirka si to uvidí, jestli to překlopí a jdeme zase znovu po bloku. Jo? To znamená, začneme tou jednodušší variantou, že blokuju tady v zóně 4. Nikdo vám teď nebouchá do balónu, vidíte, že letí balón. Chci prostě posunout jakoby, že to přes blok. Do stejného místa zase si to odkráčí, naběhne. Jo, mi to nebouchá, vidíš, jak letí balón, sleduj balón, celou tu cestu sleduješ balón. Tak. Krásně, rychle si tam jdeš, to je dobře. Pojď balonu, teď se tak hodně.
Jsou to 4 prodloužený víkendy. Červen, červenec a září. 4 to, ale já myslím, že kdybych se zeptal, jestli mi už mám tolik nevím. Kdyby se zbavil jednoho víkendu? Dvou? Já bych tam klidně jako ale nechci si udělat zkoušku. Já jsem si taky přemýšlela, třeba včera Jo, to by se mohlo. Tak tam je to vlastně, tam není problém, to je jako to často. A nic jiného tam nejde, jako myslím, že to škoda. Tam jde jenom to často. Teďka to tam. Myslím si, že dokonce tenhle víkend tam je. To znamená, že tam jako vyhrávává, to tam zvláště, to těch prasat. Když to nedopadne, ale jsem koukala nějaký termín, kdy vyjedete na dovolenou? Jak před vysvědčením, ne? S tou nahrávackou. Jo, takže pojď tady nahravačka, tady začíná taky. Ne, ty mají to musíky, dejme tomu, jo, tady začíná takovou velkou gumou, pořád tam necháme, ono to pomáhá chlapcům. Balon, jak letí, vidíte, nepotřebujeme bouchat, odstup a pořád přihrát, samozřejmě na to, jo? Jo a teď jako neřekla jsem, že jsi zvolila chytrější variantu, že jsi odstouvala jenom do zadu. Ale když to jakoby je pomalý a tak si odstouvat trošku, jakoby, ty víš, kam chceme přihrávat, jo, to jenom pro všechny. Víme, že chceme přihrávat cenu, takže hledala bych postavení. To je třeba něco, a jo, jak když takhle odstupuje. Teď jenom tu tady krátce, tu tam máš na těch a spínáš, jo, a místo, aby si v bloku sprintovala do tam chceš sem, tu přidát. A tak pohodlně, ona, to. Jo, abych sem nahrál. Takže ta nahrávačka smí je to jakoby volný balón. Něco jiného je, když to bude prostě čaplej, rychlej balón, který prostě budeš řešit po bloku rychle. Ale teď na to máš čas. Hraje si zadarmo, to bych volali bychom bez, půjdeš po něco a tady chci balón, sem chci balón. Ty si pronikneš tam, jo? Tak.
Jo? To se tam teď netrefila do rukávy. Dobře, ale dobře, dobrý pokus. Jste tréninkem, já vám tak si pustím, že to vydržte. Jo, tady se pořádně, to bylo může být cítí, ale to není. Tak a tady si můžeme samozřejmě pohrát s tím, kam bude přihraný ten, nebo kam bude zahraný ten první balon. Jo, že tady můžeme si variovat různě, že třeba bude tady z těžkého místa, jo, bude tady, když začínáš na bloku, těžký pro všechny, pro nahravačku je to přes hlavu, pro tebe je to přes hlavu, jo, ale zase, jakoby vidíš, že to jde přes vás, to znamená, ty nebudeš odstupovat takhle, kdybys neviděl balon. Jo, to znamená, když to skočil, tak si třeba odstoupíš a najedeš zase jinak, jo. Pořád hledáme balon očima, to je to nejdůležitější, takže hledáš, někdo má rád přesný krokování, raz, dva, tři, já ne, ty jako blokař. Prostě, jo, není to jakoby herní, prostě, je, aby tady bylo raz, dva, tři, raz, dva, dobrý, v ideálním případě, ale kolik je v té hře? Ideálních případů, jo, takže prostě hledej způsob, jak se co nejdřív dostaneš do svého správného východního postavení, abys byl dobře najetý na rychlíka, jo, takže vidět balon očima a najet. Jo, je to balon jako přes blok, je to zalívka vysoká, na to se těším, to je balon termo, na to se těším. Tak, a víme, kam přihráváme, jo? Víme, kam přihráváme, asi na trojhelník, jo? Pořád jdeme z bloku, tak pojď do místa, to chce, paráda, super. Na to, co vám třeba nepovede, jakoby krásně ukážeme nějaké věci. Vy jste tady na dvojbloku a ty víš, kam ti zalívají ten balon, jo? To znamená, ty víš, že to jde za tebe a je nesmysl odstupit do ničeho, jo? To znamená, víš, že to jde za tebe, chci hledat jakoby jenom cestu, jo?
zvládl, krásný věc na zvládl, výborně. Český balon krásnou rukou na hrané. To bylo protože to bylo Na prostředním místě ještě uděláme variantu s přihrádkou. Nebo ta pod přihrádce. A to je teď úkol na vás, trošku těžší, že vy nabíháte odsud. Takže nabíháte ze té bílé, to stačí. No a to je teď zase těžší tady pro nahrávku. Jo, že vlastně jakoby servis, to znamená, stačí jenom úder do balónu, klidně jenom naprosto ten balón. A teď si zase buď každé odsud, bude odsud, jo, buď je podstavený. Teď, když ho najdeš tak já jsem jako blokař tady přihrává své čas, jo, druhé. Takže tady odsud jde blokař a zase musíš si jakoby najít to místo a rozběhnout se kolečníka. No, takže zkusíme párkrát ještě, jako by to byl příjem servisu. Pojďme na ten úder, no, už tak. Jo, je to zase jenom varianta, teď momentálně těžší spíš pro nahravačku. Jo, protože musí přepěchnout, musí rotovat. V podstatě pro toho útočníka se až tak moc nezmění oproti tomu ostatnímu.
Jo, pojďme projedeme 2 kola každý, jo. Hej, já vás tady zastavím, Vy musíte... Mira. Vy musíte udělat něco ještě po úderu do příče. To je servis, to znamená ve chvíli, kdy se podříval, ty můžete bíhat. To znamená, nemůžeš svůj rozběh na jedničku, udělat odsup. Jo, musíte udělat přesun a rozběh tady. To znamená, proto se třeba teďka často, když se daje servis, tak krátký servis si bere blokaž. To připravený, že si bere blokaž, nebo prostě. Jo, protože vlastně stejně tvůj pohyb je v tomhle prostoru. Ve chvíli, kdy se ti tady bude plést přihrávat, tak se nemáš odkud rozbíhat. To znamená, ty potřebujeme na úder balonu, se přesouváš, tady si když tak vyřešíš krátký servis a nabíháš na jedničku. Takže musí tam být ten přesun po té 3 metrovce nejdřív, jo, než je ten úspěch. Chápeme? Tak ještě chvilku pojďme. Výborně. Ano, Eli, no.
Začneme všechno prstama. Povinně všechno prstama. Začneš rozehrou na vlastní straně. Povinně napřed. A povinně až po druhé přeletí balon přes ní. Teprve můžeme útočit jedno. Nic jiného nebude. Počítej, ne? Cvičení opičky z vás dělají ve škole, ne? Nahrávka pojď. Jdeme to bez bloku, jdeme to prostě, kdo si to připraví, ten útočí. Má to pití hřiště, to vidíte. Pití hřiště. Nedaj se. Tady máš počítadlo. No, vy jste poprvé na tréninku, tak vadí. Máš to čas. Tak. Ano, oranžový. A přiletí balón po druhé přesně, to znamená, vy hrajete na své straně povinně na tři, a pak až teprve si to můžete vyhrát. Ale hrajete všechno prstama, povinně prstama. Takže vy jim můžete dát nějakou kulisárnu, že? A vy jim taky. Jo? Hrajeme povinně na tři a až po druhý přeletí přes ní teprve můžeme zahrát rychlíka. Jenom rychlíka. Jiný balón nehraje, jiný nahrávky nehraje. Kdo dá toho rychlíka? Jak? Je ta normální zahrada, no? Takže při těch prstech máme to malý hřiště. Ve chvíli, kdy jdeme smečovat toho rychlíka, tak máme normální volejbalový. To znamená, toho rychlíka můžeš trefit prostě na černý čár, jo? Prostě do hřiště volejbalovýho. Jo? Takže to na to vidí, abych se kryla, jestli možná. Bez bloku. Nechcem skákat si na nohy, jo? Bez bloku. Prostě ho to rychlíka, to capneš? Jo, můžeš být takhle. To chceš. Já bych utekla. Kdo z vás na toho rychlíka jde, je jako se domluvte. Máte tady, vy se domluvte sami, nemáte žádného, kdo by vám to určoval. Vy se domluvte. Jo, někdo si zavolá, a tak dále. Důležitý je, že nic jiného nesvědčuje. Ani normál, ani kuchtu, ani špičku, ani za hlavu. Nic jiného nesvědčuje. Jenom rychlíka. To si to připravili na rychlíka, jo? Tak, střízdalo první balon, a hráčky, střízdalo první balon. To je docela důležitý. Začínáme rozehrou na své straně všechno prstama. Nic, mají gol, to je rozehrál. To nezabil, jo, to nezabil, ty si bál. Aby jsme se k tomu dostali vůbec, že? K tomu rychlíku. Proč stojíte pro boha půl metru od deadline? Jo?
to, co vás s těma klama chceme taky učit. Hledejte ty řešení, hledejte řešení. Ty máš rád, jasně, že oni tě nebudou chtít nechat smečovat jedničku, takže ti dají nějakou mrkvu strašnou. No tak si pojď sem a tady prostě někde si to vemu. Ale odsud se tam nedostaneš na ty cesty. Jo? Takže hledejte si ty řešení. Tak pojďte se, pokračujte. Tady moc vydávají, co si dělají. Jednou rukou ne, takhle jako zahodit, jo? Takže když se před něco vybírá, tak to pohodě. Ne, tady tak. Oni by už mohli točit rychle, ale nepůjdem zase to. No a připrav si to, Dobře, ale už byste mohli utočit rychlíka. No, právě jako, udějte to, je ta chvíle. Je zabra, jo? Zabra. Rychlík je zabra. Ve chvíli, kdy někdo zahraje toho rychlíka, tak pak už můžeme všechno. Bagger, prsty, nášel, jo? Tak už můžeme všechno. Jak tohle je první řešit? Zaspektované jednotek, ale můžeme i bagger. Tyko dostali na mě. To je smutný. 16 bodů. Pojďte, my si to musíme připravit, jo? My si to musíme připravit, ten první balon. Toto ne. Asi to ještě udělám jinak. Zakážu vám hrát ve výskoku představu. Protože to je dělalo, takže bez výskoku. Když jsme prsty, tak bez výskoku. Na hrvačky můžou samozřejmě, jo. Co? Na hrvačka jo, ale jiný prsty nemůže kladit. Že jsme vlastně ty ubránili po podání. Jo? A si to už prostě stříbají tím prvním balonem, nebo tím, co vlastně to poprvé zahrali na své straně. Nerada a podání. Jo, a není podání rozhodující faktor. Podání nás nezajímá. Zajímá nás to, aby jsem si
dokázala počkat na ten správný balon a připravit si ho tak, že budu bodovat takhle z té rychlé hry. Jo, takže pohrát si s tím, dvojnásobit bodování za toho rychlíka. Jo, a vidíte, že trošku musí přemýšlet, že to musí znepříjemnit, že to nemůžou dát zadarmo, když ví, že oni už budou útočit. Takže je to takový dvě jednou. Nevá, ale větší pokusy, paráda. Tak dejte si to do těch zadlanství, jo, a tím uznáš dneska ušetří čemu dalšímu. Do 25. Stop. Nebo ještě se neutočilo, takže nemohli být žádný bagry.